Ahoj a vítej u dalšího videa. V minulém díle jsme si ukázali, kde všude se s umělou inteligencí setkáváš a možná o tom ani nevíš. Dnes půjdeme o krok dál. Podíváme se na to, jak AI mění svět práce, co to znamená pro budoucnost profesí a hlavně, jak se na to můžeš připravit, ať tě tahle rychlost nesmete, ale vynese výš. Jak AI mění pracovní trh. Umělá inteligence už dávno není jen v laboratořích nebo sci-fi filmech. Dnes už ovlivňuje reálné firmy, pracovní pozice i to, jak vypadá každodenní práce milionů lidí po celém světě. Co přesně AI dělá? Dělá rutinu automatickou. To znamená, že úkoly, které byly dřív nudné, časově náročné, opakující se, dnes zvládne stroj. A to rychleji, levněji a bez přestávek. Příklady? V logistice se AI používá k optimalizaci tras a řízení skladů. V zákaznické podpoře odpovídají chatboti místo lidí. V kancelářích třídí e-maily, analyzuje dokumenty nebo navrhuje základní texty. Možná si říkáš, to přece není nic nového, jenže rozdíl je v rychlosti. Co dřív trvalo desetiletí, dnes zvládáme za pár let. A to je výzva i příležitost zároveň. Profese, které mizí a které vznikají. Je pravda, že některé profese budou postupně mizet. Třeba pokladní v obchodech nahradí je samoobslužné zóny s rozpoznáváním zboží. Překladatelé běžných textů AI překladače jsou stále přesnější. Operátoři na infolinkách nahrazují je hlasoví asistenti. Ale zároveň vznikají úplně nové pozice, které před pár lety ani neexistovaly. AI trenér člověk, který pomáhá AI učit se správné odpovědi. Specialista na etiku AI dohlíží, aby umělá inteligence neškodila. Tvůrce obsahu s AI využívá nástroje jako ChatGPT, Midjourney nebo Runway k tvorbě videí, článků nebo návrhů. A hlavně, lidé, kteří se nebojí nové technologie využívat, jsou ti, kteří budou mít náskok. Spolupráce s AI? Neboj. Je důležité pochopit jednu věc. AI tě nenahradí, ale může tě nahradit člověk, který s ní umí pracovat. V budoucnu bude úspěšný ten, kdo dokáže spojit lidskou kreativitu a intuici s výkonem a rychlostí strojů. Ukažme si to na příkladu. Grafický designér, který používá AI k návrhu variant loga, ale finální výběr a úpravy udělá on sám. Ušetří čas, ale výsledek je pořád kreativní a originální. Nebo copywriter místo, aby psal od nuly, nechá si AI vygenerovat návrh a pak ho upraví tak, aby zněl lidsky a měl emoce. Tahle kombinace lidského přístupu AI výkonu bude čím dál důležitější. Díky, že jsi sledoval až sem. V příštím videu se podíváme na konkrétní nástroje, které ti AI dnes nabízí, od generování obrázků až po tvorbu videí. AI není hrozba. Je to nástroj. Stejně jako počítač, telefon nebo internet. Může ti vzít práci? Možná. Ale taky ti může dát práci lepší, efektivnější a smysluplnější, pokud se naučíš, jak s ní pracovat. Nezapomeň dát odběr, kliknout na like a sdílet tohle video, pokud ti dalo smysl. A do komentářů mi napiš, co si myslíš o